dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, učitelé, dobrý večer. Je to asi dva dny, jsem koukal v novinách, vyšla zpráva, že zaměstnanci Škodovky v Malý Boleslavi měli plat teda s nějakýma odměnama, ročníma, výročníma, bonusama a tak dále, 100 000 korun. Ze srdce jim to přeju a psal bych to všem i sobě. Ale a některý, že si to prej zarámují a tak dále. No to chápu a je to moc dobrá vizitka taky samozřejmě té firmy, ale já jsem si právě říkal, tak ekonomika v zemi roste, země zjevně prosperuje, pokud člověk není slepej, tak to vidí. Asi před dvěma měsícema vyšlo, že jsme 21. nejšťastnější země na světě, pokročili jsme o dvě příčky, jsme o dvě místa za Británií, čili přátelé, co bychom si nalhávali, máme se dobře, je tu mír. Oni teda měří tu spokojenost a to štěstí taky tím, jak jsou spokojení případně imigranti nebo cizinci v té zemi, tam to máme dobrý, my jich tu máme 9 a jsou všichni spokojení. Ale já to říkám, protože občas někam přijdete a tam mají, abych řekl pravdu, všiml jsem si, že to je spíš takový ty intelektuální části obyvatelstva, mají lidi podmračený v obličeji a říkají, že jsme hrozně rozdělený a že se tady hádám a tak dále. A já vždycky říkám, a kde? Já tam, co já se pohybuju, to tak hrozný není. Je pravda, že některým společnostem se vyhejbám, ale myslím si, že to je hodně dojem z těch sociálních sítí. Tam si to lidi dávají, tam si dávají sodu. To by si dávali dřív taky, ale ty sítě neexistovaly, tak si takhle ten dojem nějaký rozvrácenosti, rozpolcenosti nemohli dopřát. Dovolte mi taky, abych řekl svoje výrazné přesvědčení, že velkou součástí naší prosperity je i to, že jsme v té Evropské unii, která dělá spoustu nesnesitelných věcí. Nicméně, jak by vypadaly naše obchody, jak by vypadaly naše ekonomické výsledky bez EU, to si radši nechci představovat. Ale myslím si, že zajímavá věc je, kterou jsem se dočetl, že štěstí je prej nakažlivý. Rád bych vám teda všem, i vám u televizních obrazovek řekl, že jsem tu šťastnej.